Dobrý den, dámy a pánové, milé děti. Tak, neuběhlo teda zas tak moc času, ale říkala jsem si, že bych měla ještě něco udělat. A takže se do toho pustíme. Tamhle tím směrem si dělám cestičku jenom takhle, protože je tam čestka. Ale nevím, jestli se k ní dostaneme. Ona je až tam za tím chapadlem a tak. Ale tak co by ne, tam dokonce vidím i strom už v dálce, to znamená, jsou tam zase ne úplně načtený čanky. No, ale tam jsme nikdy nebyli, tam nevím, jak to bude vypadat. A tamhle mám pocit, že je kopule, kde by mohly být spawnery, ale zase si tím nejsem jistá. Uvidíme, uvidíme. Tak, odseď odjedu, zabíjem stále poctivě skvědy, že jo, snažím se to tu čistit. Kácím stromy, musím si furt zasadit ty opičáky džunglový. Tak, já jsem si udělala další dva silverwoody, ale moc to růst nechce, je to pomalý. Pardon, nějaká nachcíplá, nedaří se mi toho pořád zase zbavit, ale tak snad už to bude dobrý. Tak, no a co si potřebuji udělat, je to, na co jsem samozřejmě ten minulý díl zapomněla, že jo. A jestli to funguje, bude to zboží a potřebuji si udělat defense gun, že jo, na ty meteority. A tady orechit mám nachystanou proto, abych nezapomněla říct, že jsem strašná trubka. Že samozřejmě já zvládnu získat pixie dust, protože na terastýl a takovýhle věci, myslím, potřebuji fakt jenom ty základní runy. Ale jediný důvod, proč chci teda stýly, já bych udělala portál k elfíkům a měla orechit. Jenomže tady jsou, že jo, různý kombinační runy a spring je zrovna dobrá. Ale tady je summer a tady je ten slime bowl. To je to, proč já prostě jsem zasekla a vadí mi to. A ty ostatní, myslím, že jsou právě jako úplně v pohodě. No. Ale pokud to půjde dobře, tak defense by nám zase mohla s něčím pomoct. Mohla by nám ku příkladu, že jo, přinést nějaký další oréčka, takže já bych měla potom možnost nějak jako se pustit zase do nějakých dalších věcí. Ne, jedna nám bude stačit, doufám. A víte jak. Bylo by boží, kdyby to prostě fungovalo. A třeba by nám spadl ten Heliodor. Ne, že bych tomu moc věřila, ale tak jako nikdy nevíte. Jo, pistn musím udělat. Já nesnáším dělání pistnů. Ale jako úplně hrozně nesnáším dělání pistnů. Ještě když mám úplně zadělaný inventář. Tak. Ne, tady. Ještě, že tady funguje tady ta věc. Protože bez toho bych byla úplně ztracená. Co se nelíbí tomu receptu? Tohle to, že by se nestakovalo, nebo co je tady nahoře ještě? Jo, ty vogo, to nevím, jestli mám tolik kvarce. Máme dva. No, skočíme do nedru. Umřeme. Tohle potřebuju, tohle na to potřebuju, tohle. Ty bláho. No, vidíte, jak jsem si to zase zavařila hezky. Tak. Tak, tohle nepotřebuju, to můžu hodit sem. Kde mám ten zapalovač? Jaký pak s ním mrcasení? Lepší už to stejně nebude. Pigmeni by měli být hodný, že jo, tak snad to bude všechno v cajku. No ten se koupe. Ach jo. Já jsem si sebou nevzala bloky žádný, no jo, já jsem tak šikovná.
Tak doufám, že nám nevletí za krk gást, to bych jako fakt nerada, protože já a gásti, to se taky nemáme úplně rádi, samozřejmě by bylo bezva jako natěžit nahoře i ten glowstone. Ale to asi je už na mě i taky moc. Ach jo, teďka doufám, že se na mě ještě nevyhrne, že jo, láva. Vidím teda nodu, to se mi moc líbí. Tamhle tím směrem někde byla, tamhle. Protože v Overworldu je jenom pod tím ostrovem a já už mám vyzkoumaný, ty bláho, už je tady, slyším ho. Já mám vyzkoumaný jenom už teda node tapping, jenom si potřebuji udělat lepší hůlku. Rychle fuč. Lepší hůlku, která by... Mají ty zakázaný šárdy, rošťáci. Která by udržela tolik visu, protože na jedno uzavření potřebuju 70 na 70. Jako 70 aspektů od každého. No, tak teďka se mi nepůjde vypnout portál, to já potom časem udělám. Já ho zatím jenom takhle zazdím, aby se mi nepletl. Což znamená, že já teďka musím najít krumpáč. Tak. A potřebuji jeden blok. Už jsem na něco ty kvarce spotřebovala, ani nevím na co. Tak. Krumpáč zahodíme zase sem. A uděláme si tebe. Tak. Tady na to mi chybí endstone. Eye of Ender bych, myslím, mohla udělat. Blok tady to a tady to hodíme sem. No a já tady tu věc jdu dát ven a doufám, jo, noc, dobrý, bych nerada, aby na mě zase vlítl nějaký creeper. A budu doufat, že se to vydaří a že nám budou padat nějaký hezký věci. Třeba ten Heliodor, že jo, na ten Fortune. Tak. Týr jednička. A fakt to nejde nějak prostě rozkliknout, vůbec se k té kostce nedá dostat. No nevadí. Nechám jí tady ležet, si žije vlastním životem. A já budu poslouchat, až poletí meteor, tak se budu podívat, a když tak vám to taky ukážu. No a v mezičase já si jdu dělat tady ty svoje věci. Mimo to pravým klikem už to jde sklíze bez toho, aniž by mi to padalo. Takže se to opravilo. Je, něco spadlo. Konečně. Už tady běhám asi 2 hodiny a furt nic. A konečně nám něco upadlo. Spousta glowstoneů, to je teda jako upřímně boží. Elemental Infused Ore, to je jako nějaká nedrová. A ještě mi to nevykopalo silktačem, budiš. No a... Emerald. Cinnabar. Pěkně. Co je tohle? Spíš mě těší, že to vypadá, že to neničí o... Co to bylo? Kde to mám? Garnát. Tady to je nějaká jiná... A já si musím vyčistit inventář, že jo, než to všechno. Všechno pozbírá, protože třeba... Diamanty už se do mě teda vážně nevejdou. To nevím. Nevím, co je, ale taky se na to podívám. No a tak, takže to funguje. To je super. Jenom to není teda úplně častý. Na to, jaký ty meteority dělají rambajs, tak... těch oréček nepadá úplně moc. Thank you.
Já koukám, jestli tady není ještě něco zajímavého, ale asi ne. Diamanty jsou bezva. No, já si to jdu poklízet a sklidit a tak a jdu zase dál pracovat. Bože, ty vyspy jsou tak protivný. Vidíte to? Přišla jsem o korunku. Ach jo. Já už si několikátou dobu říkám, že musím si pořídit proti nim prostě luk, protože na mě pořád dorážej a takhle to potom dopadá. No, a tohleto je krabice s meteorama, který napadaly od té doby, co jsem vás vypla. Není to úplně žádný zázrak, nepadají moc často, hrála jsem docela dost a není to jako tak vydatný, jak by se mohlo zdát. No. A vidíte, že jako samozřejmě jsem blbá a odkládám to, až budete se mnou, že jo, tady. A korunku jsem ztratila, protože prostě nemám zbroj. A chci to udělat úplně strašně jednoduše. Kalhoty, to je helma. A takhle je kaťata a to chestplate a tak. Myslím, že je to málo, že by to mělo být něco kolem 32, ale tak budiš. Tak. Mana hezky teče, není problém. No tak jo, tak to bylo 24. No. A uděláme to takhle strašně jednoduše a vezmu si mana tablet, který už mám naplněný. A trošku mi to kazí plány, protože samozřejmě jsem měla v plánu dělat několik zásadních věcí, trošku nebezpečnějších. A teďka nevím, jestli se mi do toho chce teda úplně, protože jako to je jako fujno, trošku problematický. No, já se zavrtám na chvilku do díry a přemýšlím o tom. Tak. Rozmyšleno, nerozmyšleno, nevím. Je to složitý, není to vůbec žádná sranda tady ten modpack, taky jsem mohla počkat, až bude tma. Dodělala jsem si všechny kytičky z toho, co jsem měla, takže už tady všude takhle rostou, koukejte, jak hezky můžu běhat. Samozřejmě ne, všechno je vyčištěno. Všechno je vyčištěný, ale třeba k čestce už dojdu. Podívala bych se pod ní takhle jako hezky tak a nic tam není. Škoda. My ji pozbíráme, aby nám tady neležela. Já bych potřebovala třeba ten slime ball anebo něco zajímavějšího. Hezky tady chrastějí skrýci. No a dostala jsem se i k tady těm kopulím a bohužel. Ne, slepice ne. Slepice jsou strašně naspídovaný. Já nevím, kam couvám. Dobrý. Tak, není to to, co jsem chtěla, že jo? Nejsou to ty kopule. Podle složení tohoto si myslím, že je to prostě meteorit. To, co se nám tady teďka s tou defense gunou rozprskává, jsou takovýhle hezký kuličky, beryl. No a až se mi to tady trošku vyčistí, že jo, vytěžím samozřejmě. Peridot, oho. Koukám, že mě tady zase něco kouše pěkně. Jo, já jsem měla u sebe kuličku, no. A tamhle to vypadá, že bude další. Myslím, že je to jeden z questů, takže ten máme teda asi splněný. Ještě si přečtu potom, co tam přesně je. Ale myslím si, že toho moc víc nebude. Ty meteority jsou docela fajn, je v nich vždycky skoro jako diamantový orečko, takže diamanty hezky padají, i když už padly třeba i takovýhle jenom úplně nudně fádně kamení. Ježíš Maria, mě to nebaví být nakažená takhle.
No, ale žádný zázrak. Tady jsem tu krabici, co jsem jí měla pocit, že jí vidím, nikde zatím nenašla. Takže se mi to asi jenom zdálo. No. A ty silverwoodový stromy krásně rostou. Teďka koukám, že už jich je tam 5. Musím to zase jít přebrat a pěkně to protěžit. Ty na kraji toho ostrova teďka už nechám, pokud mají nodu růst, aby tam dělali čo hezky hranici. A musím zjistit potom, jestli ty nody v tom kusu kamenů jdou vůbec jako přenášet z místa na místo a jak se ty nody spojujou. No, ale to je ještě že jo, běh na dlouhou tráť, protože jsem samozřejmě dělala výzkumy. To není ta správná knížka, tak. A tady teda budu muset asi nejspíš vyskoumat tohle, abych se dostala k tomuhle. To jako tam to jinak nepůjde, ale dostala jsem se k Silverwood vantce a zjistila jsem, že na to potřebuji infusion. Což je věc, kterou já jsem zase nikdy nedělala. Takže infusion altar nás někdy v budoucnu čeká, protože myslím si, že i kdybych na tu Greatwoodovou dala taumiový tyhle, tak je mi to k ničemu, protože já je potřebuji zase přes infusion prostě udělat. No a tady jsou potom nějaký další jako levely, který doskoumám časem, a teď zrovna se mi do toho nechce. Ono je to vždycky na dlouho. Tady nic novýho není. A je toho strašně moc, no. Ale samozřejmě jsem taky, mám to, že zase první level, tak jsem samozřejmě enchantovala a nespadlo mi vůbec nic. Vůbec nic zajímavého. Takže já tady ještě za kamerou udělám jednu věc. A to, že vezmu takhle všechno to uhlí. Uhlí je mi jedno, mám prostě hromadu čárkoulu, tady mám ještě v bedně a není problém vzít jungle saplingy a nahoře vypěstovat. Jediný důvod, proč to nedělám, je ten, že oni mi na to padají ty meteority. A jak tam padají ty meteority, tak samozřejmě ty kostičky jednotlivý, ty bloky zůstávají na těch stromech. Když pokázím strom, tak zůstanou ve vzduchu. A já pak musím hopsat nahoru jak kokos, že jo, a sundovat to pryč. No. A nevím, nakolikrát knížek mi to vyjde, ale doufám, že aspoň na pár a třeba budeme mít štěstí. Tak jsem musela překopat i nějaký ten redstone, abych měla aspoň 30 levů. A zase nic. Fire protection fajn, ale to není úplně to, co bych chtěla. Takže zkusíme získat 11 tady těch ruby oréček, aspoň pořádně otestuju, jestli to náhodou dvojnásobí, ale myslím si, že ne. Aspoň jeden navíc, prosím. Ani jeden navíc. Nevadí. Těch ruby oréček, nebo těch garnet oréček máme nejvíc, proto jsem je vzala. A teď doufám, že nám budou stačit ostatní suroviny. Zkusíme takhle, co tam potřebuju ještě. Tak, tohle si uděláme. 8 jich potřebuju. Tak. Ještě něco jsem tam měla mít, tohleto. Tak. Nezlob krafťáku. Teď to rozbouráme. A potřebuju ještě glowstone. Ten nám naštěstí padá z nebe. Tak. Pojď. Proč se od toho udělalo tak málo? Jo, protože nemám ten redstone rozbitý, jasně. Já jsem se lekla, že něco nevidím, zase úplně nejvíc.
Tak, tohle vyčistíme a uděláme tohleto a okolo, když to budu být uprostřed, dáme tuhle věc. A máme chaos garnet. A další věc, kterou si uděláme, tak je tohleto. A tohleto, když se hodí na tady ten gem, tak myslím, že stačí to mít v inventáři a mělo by to fungovat. Že budeme lítat. Samozřejmě není to tak jednoduchý, jak to zní. Ale aspoň část toho procesu si teď hned uděláme. Protože já když to neudělám hned, tak na to zapomenu. To jste si určitě už všimli. Já mám o jednu míň, jo. To já jsem fakt takový, jeli to. Máme tady ještě jeden granát. Tady ten se vezmu nerozkopaný. Tak. A potřebuju tady ty peříčka. A těch mám teda málo, to znamená, ještě si doběhnu dolů pro nějaký kytičky. A potřebuji jich 8, 16, 24. Mám jich už 12, to znamená ještě 12, takhle, přesně. Super. No a tak. Tak. A potřebuju 4 tady ty zlepšený. 1, 2, 3, 4. A vymění se mi to v tom krafťáku. Vymění. Super. Takhle by se to mělo spojit. Tak. A teď přijde ovšem samozřejmě ta horší část, kterou já teď hned neudělám. Ten šutr se samozřejmě musí nějak nabíjet. A na to si uklidím částečně inventář, že jo? Tak. Ještě redstone a glowstone prásknu sem a tohle to hodím sem. A altář, na to slouží oltář, který tady někde je. Samozřejmě jenom ho musím najít. Tady. Je na to oltář a ten potřebuje, že nějaký obsidián, že jo, diamant, to je v pohodě, ale potřebuje tady ty zase bloky křemene, což je prostě na prd, protože to musím do nedru. A potřebuju 2, to znamená 8 kousků křemene. Tady potřebuji minimálně jeden tady ten pilon, který získává z okolního vzduchu energii. A ten zase má takhle jeden hezký block of quartz. Tady můžu udělat něco, co používá uhlí, ale zase potřebuje to block of quartz, plus to má ten pasivní, který zase potřebuje block of quartz. Hádejte, kolik mám kvarce. 7 kousků. Nevíde mi to, potřebovala bych jich minimálně, že jo, 13. Pro mě to znamená, že musím do nedru. Zase. Já myslím, že už tam nikdy nebudu muset jít, že jo, že už to mám z krku a že už mě tam nikdy nikdo neuvidí, jenomže ono očividně to nefunguje tak jednoduše. Kdyby mi padl fortune, tak čistě teoreticky tam jít nemusím, protože mi to ty nedrkvarcový oréčka dají, jenomže mě prostě fortune nepadne. Takže já se jdu podívat do těch dvou meteoritů, jestli tam náhodou není Heliodor. Což si myslím, že nebude. No a případně teda půjdu těžit do nedru. Samozřejmě budu to točit, ale je to na dlouho. Znáte to. A myslím si, že jako na to nemusíte úplně koukat. Hezky se vidíme silkačový krumpáček, aby že to tak jako za něco vypadalo. Ticho. Furt dělají randál. Tady v podzemí musí být něco strašně zlýho, protože ty kytky tady stojí furt a nejsou schopný ten taint vyčistit. Myslím si, že tam bude nějaký zlej oltář. Ale vůbec se mi tam nechce líst. Takže já to jdu rozkopat a pak se zase ukážu. 52 oréček musí stačit. Ještě si vezmu kyblík lávy. Tak,
Doufám, že jsem to tím nezazdila. Ale teda, pane bože, já ten nedr nesnáším. Jinak, samozřejmě jsem si sebou zapomněla vzít Flint and Steel, aby toho nebylo málo, takže kdyby mi to tam gást. Kdyby mi to tam gást, že jo, rozšupal, tak jsem v háji trošku, teda ještě jsem se uměla aspoň ten kyblik. No a já si jdu dolů, teda do podzemí. Já viděla, že spadlo. Že by druhej. No dobře, podíváme se nahoru. Hele, Blaze Powdery, to jo. Já celou dobu čekám, jestli spadne nějaký nether meteor. Říkal jsem si, že by mohl spadnout ještě třeba endovej, z endu. A teď to přijde, jo. No, tady teda mobu jak nastláno. Tak se mi to nechce úplně teda sbírat, ale zkusíme to. To je tady divných věciček. V tom byly i nether warty. Hustý. Hlavně by mohlo spadnout něco jako hodně pěkného. Hlavně, že jsem pro ten kvarc teďka v tom nedru byla. Jako. Cítni. Co je to? Heliodor, ty bláho. Vidíte to? Vidíte to? Teď spadne. Bože. Juchu. Už jsem se bála, že ho nikdy nedostane. Takže tady ty creepři jsou divní, jsou strašně explozivní. Ale no to zasne, já to pak zazdím. No a takže to tady takhle jako hezky zametu. Ono vždycky prostě nějaký zůstanou takhle blbě ležet ty kostičky a despawnou se. Což by udělal i ten Heliodor, že jo? Naště, že jsem šla nahoru, to by byl fakt průšvih. No a takhle to všechno zametu. Ještě je tam jeden creeper, co vidím na minimapě. Támhle tím směrem, ne? Támhle tím směrem. Tak tam je to odbouch, no. Díky. Nevadí, snad tam nebylo nic důležitýho. No a ty jo. To jsou nadělení vždycky. Jediné, co mi na tom fakt vadí, je, že je to strašný čurbes, to tam ty dva meteority, co jsem sklízela, tak i když jeden byl kamenej, tak byly příjemnější, protože prostě to nebyl takovýhle strašný čurbes. No a jako, že tohle to se kope hrozně blbě. Ale je toho hezky teďka teda, teď se vydařili. No. Možná potřebovalo si svět uvědomit od té doby, co mám ten defense gun, že máme nedr, že do toho nedru chodíme, že nám můžou padat nedrový meteority, nebo má to tu pravděpodobnost tak nízkou, že Bůh ví, no. Ach jo. Jo, ale počkat, já si udělám houbele z toho Heliodoru, protože je jenom jeden, já potřebuju dva. Vidíte, jaká já jsem trubka. No nic, já se to jdu prostě pouklízet, až to budu mít zametený a pozbíraný. Tak se vám ukážu, třeba tady někde nějaký jeden ještě je schovaný, když o tom dost pochybuju. To bych měla fakt moc štěstí, že jo. Ty bláho, vidíte to? Teď spadly dva. Jeden spadl s enderperlama a druhý spadl bez nich, takže máme endstone. A já to nikdy neuklidím. Já to prostě nedokážu, já to prostě nestíhám. Jak jsem říká, že nepadají skoro vůbec, tak teďka se teda fakt rozjeli. To mě jako fakt klepne. Ach jo. Dobře, možná už nemusím vůbec řešit nějaký fortune a takhle, protože jestli mi budou ty meteority padat tak jen za tempem, tak to kecám samozřejmě, fortune prostě chci.
tam přesto vlak nejede, mně to přijde jako strašná kravina, jako samozřejmě některé věci jsou v cajku, ale některé prostě bez toho nepůjdou. Čau, Enstone. Haha, a máme ho. A těch enderperliček, no to je super. No tak teďka už nemáme problém se surovinama skoro žádnej. Teď už budu mít problém jenom sama se sebou všechno udělat a zjistit, jak se co dělá, že jo. Což je asi momentálně nejnáročnější. Tak. No já jdu pokračovat v uklízení, že jo, to prostě, to vidím, kolik těch meteoritů, než to odkopu, ještě spadne. Tak. 12 obsidiánů je doma, tady nade mnou kopou zombíci, to je to místo, kde nahoře se mi nedaří vyčistit ten taint, tak aspoň to mám spárovaný s místem. Tam se někdy podíváme, ale teď teda rozhodně ne, teď. Teď se nedáme ani deli, ani nic jiného. Ale kam jsem dala ty glowstone? Sem. Teď si uděláme ten oltář. Třem 4 tyhle ty. Tak a na to potřebujeme tyhle ty. Tak, 4 tyhle ty. To znamená, že jich potřebuju 8, což znamená, že jich potřebuju 12. Ale no tak, ještě abych to doklikla, že jo. Málo? Málo redstone. Kdo by to byl řekl, že budu potřebovat redstone, že jo? Já. Takhle, tak. Další věc, co potřebuju, jsou samozřejmě ty kvarcový tentonci. Tak. A tak. Hustý. No a další kravinka, kterou tam musím udělat, pokud se nepletu, tak je tady jeden diamant. A co je tady? Tady je lapis. 4. Tak, 4 lapisy a 1 diamant. Prohodit klupáče. Mám nachystáno. Bum. Chlebem to nekopat. To se nedoporučuje, to prý úplně nefunguje. A tady máme oltář a takhle by měl být ten nabíječ. Počítám s tím, že to bude strašně pomalu, ale někde začít musíme s těma novejma vodama, tak proč ne třeba takhle. Tady to půjde pryč a tady to asi taky půjde pryč potom časem. Pracuji. Pracuje. Vyjde se tam toho 1 mega, takže ve výsledku to není úplně zas tak špatný. Něco to dělá. Bije se ten oltář? Super. Jak funguje? Tak, jak funguje lítání s tímhletím? Dej se do toho asi dávat nějaký upgrade ještě. Mezerníkem ne. Jo. Vybito? Vybito. Ale normálně mezerníkem a kolik tam máme? 700. Tak. Normálně mezerníkem dopředu a dolů nevím, jak se jde. Dolů mi jenom padat. Ale tak to se naučíme, že jo? To je prostě to nejmenší. Tohle to nebylo zas tak drahý. Hází to tam blejskátka. Tohle nebylo zase tak drahý. Myslím si, že bych si mohla udělat ještě jich pár, protože udělat jeden mega to není úplně málo. Myslím si, že takhle jako bychom to dělali strašně dlouho, takže 2, 3 ještě by to chtělo. A pak samozřejmě je ta možnost, že se udělají tady ty, což už není zase tolik moc materiálu víc, jenom o nějaký ten kvarc. Ale kolik ho máme? Tady ho nemáme, máme ho tady. A stak a něco. Já myslím, že to zvládnem.
Chramst. No a příště bych byla ráda, aby jsme ho měli nabitej. Zkusím zjistit ještě, jestli se s tím dá dělat teda něco dalšího, jestli ty mini pilon, co to znamená, že jo, a takovýhle tyhle ty další informace, jestli se to dá nějak rozšířit, že by to bylo jako víc lítací a díl lítací. Podívám se tady, jaký jsou další ty možný enchanty, který by se nám líbily. Asi se nám nelíbí žádný, možná jako resistance a regenerace zní dobře. Jo, gastýry nemáme. Resistance, nejsem si úplně jistá, co přesně znamená. A taky by mě zajímalo, jestli ty chaos runy jdou dát na jeden šutr, ale pak asi to bude žrát ze stejného šutru, takže se to taky nevyplatí. No. Dost řečí, už minule jsem kecala až za roh. Potřebujeme tady ty věci, myslím, že regenerace by se hodila, ale gástýry se mi fakt chytat nechtějí. Potřebuju prostě mít možnost se respawnout, to znamená asi pohnout s tím Towncraftem a dostat se k tomu novému životu. Ale tohleto je hezká hračka a budeme se moci jít proletět po světě, pokud to nějakou chvilku potom vydrží to lítání, a třeba najdeme nějaký spawner, aby jsme mohli enchantovat, protože samozřejmě Heliodor je jenom jeden. A to, že nám teda padají suroviny z nebe, je hezký, ale pochybuju, že bych měla takovou kliku a do příště měla dva. Ale kdo ví, držte mi palce. Já jdu uklízet, protože tohle musím všechno rozstřídit. A bude to chtít asi nějaký lepší sklad a nějakou lepší organizaci, no uvidím, co všechno zase zvládnu. Kdybyste měli nějaký nápady, pište pod video. Mějte se krásně.